No a protože samozřejmě bude hezký to porovnání starší versus novější, tak tady máme Aju a jdem to vyzkoušet. Ta si samozřejmě brutálně užívá, že ta 400 oproti tý 250 prostě táhne a jede. A směje se mi tady do interfónu, tak se omlouvám, že se občas možná budu smát i já. Technické detaily a nějaký popis toho vlastně, jak se mezigeneračně 400 Piaggio posunula oproti vlastně loňskému, respektive oproti modelu s označením MP3 300 nebo MP3 můžete říct si 500, tak určitě doporučuji se podívat do článku, tam v podstatě najdete úplně všechny potřebné informace, které by vás mohly zajímat. Za mě ten největší skok je 100% motorický, je to taky trošku daný tím, že 300 nebo respektive přišla norma Euro 5, to znamená, že 300, když to řeknu trošku ošklivě, tak starší model lehce inovovali, přidali konektivitu, kterou známe z Medvíka, to je všim, že Piaggio Mia, no a v podstatě už nic moc dalšího novýho na 400 nenajdem. Trochu mě mrzí, že teď není slyšet, co tady máme v headsetu za konverzaci, protože mi Aja v podstatě říká, že už mi to nechce vrátit, že si užívá rychlý starty a mlela něco o tom, že by potřebovala 250 000 nějakého dárce, tak komu by se líbila, tak víte jak, napište. Nemyslím Aju, myslím MP3, anebo vlastně oboje, to už je na vás. Hashtag Aja hledá pořádnýho chlapa. Ženská, jede rovně, místo aby ukázala, jaký to je, jak je to agilní, jak je to zábavný. Ne, pojedem rovně, pojedem pilu, ale rovně. A jak můžete vidět i tady z toho pohledu, tak my máme vlastně k testování MP3 v té verzi Business. A to znamená ještě kromě teda barev a nějakých dalších doplňků, primárně takovou tu estetickou změnu. Nemáme třeba, na rozdíl tady od baby, na který sedím teďka, která je tady Aina, tak nemáme to dvojitý otvírání kufru, jo? To je třeba zajímavá věc, kterou dřív mívali Piaggia, právě tu dvojici těch tlačítek, to otvírání vlastně podsedlové části a pak té zadní části, tak to už od toho dneska Piaggio už opustilo, dneska je to všechno narvaný s odpuštěním pod tím velkým sedadlem a ten úložný prostor je dostupný teda pouze spod toho sedadla. Nemůžu se ubránit porovnání, protože přede mnou jede model z roku 2021. Tady sedím o 11 let, o 11 let starším stroji. A těch rozdílů tady patrných úplně tolik není. Samozřejmě inovuje se, posouvají se technologie 21. století a tak dál. ABS-ko a tak dál. Ale tady třeba mnohem pohodlnější sedlo na starším modelu. Pak vyšší plégo, turistický samozřejmě, nebo takový to výletový, tady na vás prostě nefouká, je to příjemný. A si samozřejmě pohladíte ego, protože už na vás každý mává, ne jako na skútru, že jo? Musím říct, že je to celkově hrozně příjemný porovnání. Ještě jednou díky moc za něj, a jo, že jsme ochutná to takhle s náma, se mnou a s 400 vydržet chvilku. A zkazili jsme ti takhle pár večerů. Tak prý neskazili, dobrý. A samozřejmě je hrozně hezký mít tu možnost vidět tu několika generační obměnu, vidět i to, z čeho vlastně Piaggio vycházelo při té obměně, kterou 400 100% meziročně prošla, ať už i z 300, nebo i jako mezigeneračně prošla, protože přece jenom je to 10 let rozdílu. Baví tě to, co? A vrátíš mi to? Sakra. Prejnak... Jo. Musíš to vrátit. Musíš mi to vrátit za chvíli. Jo. Takže ještě pořád trvá, že mi to nechceš vrátit? Sakra. Kejvá hlavou a říká do interfónu, že pořád. Tak proběhne troška malého násilí, já si jdu vzít zpátky MP3 a jdu vám říct ještě něco dalšího o tom, jak se posunula. Teda pokud mi neujede, pojď sem. No, bylo potřeba trošku jemného násilí, aby mi to Aja vrátila, moc se jí nechtělo. Řekněme upřímně, že se jí ten obrovský skok samozřejmě jako moc líbil, komu by se nelíbil. Teď ten malý porovnávací pohled, pořád je tady ta velká řada tlačítek na ovládání, ať už ASRka nebo odemykání a tak dále, přepínání světel. Já musím říct, že tohle se mi moc nelíbí, ale tak co nadělám. Máme velký LCDčkový displej, na kterým máme nějaký základní módy přepínání,
Myslím si, že všechno už jsme ukazovali několikrát na MP3, na 300, na 500, takže tady meziročně k žádnému zásadnímu posunu nedošlo. Ten nejdůležitější je, jak jsem říkal, dole pod sedlem myšleno na motoru. Když jsem mluvil o motoru, tak samozřejmě potřebuju a musím zároveň chci zmínit to, že ta dynamika vlastně z 300 nahoru do 400 dělala obrovský skok. 500 byla hodně cestovní, to znamená točila, táhla do vyšších otáček, ale na rozjezdech to bylo prostě líný. 300 naopak šla na rozjezdech hezky za plynem, ale nebylo to nic moc na tu cestovnější, na to mězi město, jak říkal Aja. Ale tohle, to je kompromis, panečku. Odspoda to jde fakt jako velmi dobře, nahoře to stopady udělá úplně bez problému, samozřejmě pak už potřebujete tady vyšší plek, jo, protože s tímhle nižším plexem v těch 145 už to fakt nebylo hodně příjemný. Musím říct, že jsem se trošku bál, jo, trošku to tak jako se to vlní ty dvě kola, je to jenom o pocitu, jo, není to jako, že by to na to nebylo dělaný, to vůbec ne, jenom to bylo prostě pro mě trošku jiný. No a samozřejmě to nejhezčí, tak to je vlastně ta dvojice těch předních kol a ta stabilita ve městě, to je prostě kouzelný, jo. Moc vás nerozhazujou kanály v zatáčkách, že nedej bože trefíte, jste v pohodě, jo. Jste tady vám kanál, no tak jsem ho vzal, jako není to nic šílenýho. Tvrdší sedlo, no, musím říct, že ta 2,5 stará nebo 5 kilo mají prostě lepší, měkčí sedla. Tady na té 400 jsem trošku vyklepaný ze sedátka, trošku mě bolí zadek, ale zase to je trůn, to je obrovský místo na zadek. Opravdu tam bezpečně narvete za sebe druhýho pasažéra, vyndáte stupačky a frčíte. Myslím si, že výkonuje na to habaděj, ale po Praze prostě toho komfortu by mohlo být o trošku víc. Jedna z těch posledních věcí ohledně komfortu je místo na nohy, taková ta základní ergonomie, umístění zrcátek, úchop a tak dál. Překáží mi vlastně pedál nožní brzdy, bohužel já prostě mám velké nohy, potřeboval bych si tam tu nohu odložit, ale nejde to, je tam pedál. Co se týká ergonomie, ruce a tak dál, za mě úplně skvělý. Nohy, místa dostatek, ani se mi nestává, že bych si tam nohama škrtal. Když tady tak koukám na ty dvojice tlačítek, tak je potřeba říct, že 400 nemá elektrickou zpátečku, tu má jenom 500. No a zrcátka za mě jsou trošku víc na úzko, ale vlastně trošku práce na nich úplně v pohodě. Teď tady ta typická aretace, přijedete na semafor, zamáčknete, dáte nohy nahoru, šlápnete si třeba na brzdu a zvednete ruce, jdete si máznout sváču. Tohle je samozřejmě hezký. Využitelnost ve městě občas ano, urovnat se, porovnat si něco, co by ne. No, nemusíte prostě se bát, že pod váma někam odjede. A v momentě, kdy vemete za heft, automaticky se aretace vypíná a už to společně valíte kupředu vstříc lepším zítřkům. Bude se určitě slušet udělat takovýto větší porovnání trhu tříkolek, respektive modelů na trhu tříkolek. 100% tam jsou dneska tři stále v prodeji, tuším zástupci od Piaggia, MP3 v podobě 300, 400, 500. Dál tady máme velmi dobrý zastoupení od Yamahy, to znamená model Tri-City. Nejsem si úplně jistý, jestli stále ještě dodávají, vyrábějí 125, tam omlouvám se, tu znalost nemám, pak je tam Tri-City ve 300, doporučuji se podívat, taky jsme testovali. Pak tady máme od Peugeotu Metropolise, to samozřejmě to je velmi dobrý konkurent. Tato, řekněme tomu, svatá trojice, Yamaha, Piaggio, Peugeot v těch tříkolkách prostě hrajou ten prima. Já si skoro dovolím říct, že jako nešlápnete nebo nešáhnete vedle. A mě konkrétně ještě bych k tomu přidal ne úplně hojně zastoupenou, ale značku Quattro, s kterou jsem se setkal s kolegou na skuter šňůře. Měl jsem možnost se na to Quattro podívat. To je úplně jiný systém přepánkování vepředu a toho, tý aretace toho systému, který řeší právě to naklánění těch kol. Proč ne, je to zase jiný přístup. Ale za mě pořád i vzhledem k dostupnosti, ceně a jakému servisu tyhle ty tři značky. Zkusíme 30, 50, 70. Tak, 3, 2, 1. 30, 50, 70. To vůbec není špatný. No a protože, jak už jsem to jednou říkal, MP3 jsou
ředitelný s řidičským oprávněním skupiny B jako dvojstopé vozidlo, tak v podstatě k tomu, abyste mohli na tříkolce začít jezdit a brázdit městské a příměstské, nebo klidně i vesnický a venkovský ulice a silnice, potřebujete jenom helmu, řidičák skupiny B, bundu, rukavice, můžete vyrazit, samozřejmě teda, ještě by to chtělo pořídit nějakou tu tříkolku. Za mě je to všechno, nezapomeňte nás prosím sledovat a odebírat tady na YouTube, protože stále je vás většina, kteří sledujete naše videa, ale neodebíráte. Zároveň mi dovolte vás nalákat na další redakční test, kde bych se chtěl taky podívat na vybavení, který v letošní sezóně využíváme, testujeme a zkoušíme. Máme tady dvě velmi dobrý partnerství, jedno už od nás víte, to je Bonmoto a jejich helmy značky HEC, ale máme tady taky jedno nový partnerství ze konkrétně se značkou VTEC a jejich velmi dobrýma produktama, poměr cena výkon, dá se tam určitě vybrat, tak určitě koukněte na další video tady na kanále a já se na vás budu těšit u dalšího redakčního testu zase někdy příště. Ahoj!